Námořní objevy a mořeplavci. Část druhá. Minulou, první část tohoto nového cyklu, jsem zakončil vyprávěným o počátcích objevných nám, námořních dálkových plaveb v podání Portugalců. Jednalo se o období pozdního středověku, kdy se námořní a navigační technika natolik vyvinula, že tyto dálkové plavby umožnila. To byl jeden z důvodů. Dalším, a řekl bych, že důležitějším důvodem rozvoje námořních dálkových plaveb byly suroviny a obchodní komodity, které námořní lodě z nově objevených zemích přivážely a tím evropské námořní velmoci do té doby, té doby, této doby samozřejmě bohatly. Minule jsem začal povídat o prvnímu mořeplavci, který obeplul nejjižnější cíp Afriky, Miss Dobré naděje. A tak se na tohoto moře plavce podívejme podrobněji. Bartomel, Bartolomeo Dias, v některých pramenech se také uvádí jako Bartolomeo Dias, se narodil asi v roce 1450. Přesné datum známo není. Za to je známé datum jeho úmrtí. A to 29. května roku 1500 právě u misu dobré naděje. I jsem říkal, že pocházel ze staré rodiny slavných mořeplavců, na svou výpravu obdržel finance od krále, pořídil dvě karavely o výtlaku 50 tun a v srpnu roku 1487 vyplul z Lisabonu. Karavela byla obchodní, ale také válečná plachetnice, která byla s oblibou používána od 13. století. Měla dva stěžně, u větších typů potom dokonce tři stěžně s trojúhelníkovými latinskými plachtavy. Proto se také tento typ karavely někdy nazýval latina. Byla oblíbená nejen pro rychlost plavby, ale hlavně měla velmi dobrou schopnost křižovat proti, proti větru. Na každém stěžni byla pouze jedna velká plachta. Asi nejznámější karavelou je patrně Níňa z výpravy Krištofa Kolumba, ale k němu se ještě samozřejmě dostan. <kly> Obě lodě společně dopluli na 29. stupeň severní šířky, kde zakotvili a posádka zde vybudovala svou základnu. Na místě zůstala jedna karavela s posádkou, která měla zabezpečovat neustále zásobování základny a druhá loď pod velením Diaze pokračovala v plavbě. Nedaleko jižně od obravníku Kozoroha minula diazová loď poslední z kamenných pilířů ve tvaru kříže, které byly na pobřeží vstyčovány jako orientační body, ale i na znamení vlastnického práva. Dále plavba pokračovala neznámými vodami, které tehdy námořníci nazývali mořem temnot. Další pilíř postavili námořníci na místě dnešního názvu Dias Point, a pak zamířili opět na jich. Plavili se dalších 13 dní poměrně v klidu. Ale pak loď postihla hrozná bouře. Námořníci měli plné ruce s ovládáním lodě i se skasanými plachtami a k odčerpávání vody, kterou vlny zalévaly od přídě po záď. Bouře je hnala dále a aniž by si toho námořníci všimli, loď obeplula právě v této bouři nejjižnější cip Afriky. Teprve pak se bouře uklidnila a expedice nabrala severní kurz. Další zastávku loď udělala již na východoafrickém pobřeží, aby nabrala čerstvou vodu a potraviny a opět se vydala na plavu. Bartolomeo Dias měl za úkol doplout do Indie. A aniž by to byl tušil, již se nacházel v Indickém oceánu. Další zastávku loď udělala v zálivu Algoa. To již měli za sebou při cestě do Indie, Nejtěžší námořní překážky, včetně téměř vždy bouřlivého misu Dobré naděje, který ovšem sám Diaz pojmenoval bouřlivým misem. Současný název misu dal portugalský král. Osud však Diazovi nepřál. Při poslední zastávce se jim nepodařilo nic ulovit, aby maso nasolili, a tak k výpravě docházely potraviny. Námořníci byli na konci svých sil a hlavně je neustále pronásledovala mimořádná nepřízeň počasí, kdy jedna bouře s vysokými vlnami stíhala druhou. Neoblobný a vytrvalý Dias chtěl pokračovat v plavbě až do Indie, ale podařilo se mu doplout jen do ústí dnešní velké rybí řeky, kde přistál, aby se opět pokusili si opatřit potraviny. Jenomže právě zde se mu posádka zbouřila. Tvrdila, že další plavba by znamenala jejich zkázu, a pod hrozbou smrti námořníci donutili Diaze k, návratu. Loď otočila směrem domů. A jakoby zázrakem se umoudřilo i počasí. A tak teprve při cestě zpátky Diaz uvědomil, že se jim podařilo dosud nevýdané a to obeplout nejjižnější cíp Afriky. Doplul zpátky na základnu, kdy se posádka jeho lodě po dlouhé době pořádně najedla odpočinula si a obě lodě se vydali na cestu do Lisabonu. V pořádku se tam dostali po více než půl roku na moři a proskoumání více než 350 mil dosud neznámého pobřeží. V prosinci 1488 přistály obě karavely za ohromného zájmu obyvatel Lisabonu a posádka, především její velitel Dias, byl oslavován jako hrdina a těšil se i přízní královské rodiny. Dodnes však ale zůstává záhadou, proč dostal o devět let později při výběru velké indické expedice přednost Vasco de Gama. Bartolomeo Dias vypnul na moře ještě dvakrát. Roku 1498 ke Kapverdám a roku 1500 jako účastník Cabralovy výpravy do Indie. A jeho světoznámý objev Mysl dobré naděje se mu stal osudným. Výpravu při jeho obeplouvání opět postihla strašlivá bouře, při které se potopily hned čtyři lodě výpravy i s posádkami. Bohužel na jedné z těchto lodí byl i Bartolomeo Dias, který tak následoval mnoho svých předchůdců i následovníků, kteří se v bouřích utopili. Jeho velké činy se však staly nesmrtelnými a o jeho osudu i objevu a obeplutí nejjižnějšího cípu Afriky se psali bást. A nyní se podívám na další stát, který stál u kolébky evropských dálkových, ale i objevitelských plavbách. Podívám se na Španělsko. Ačkoliv bylo Španělsko větší a bohatší stát, nežli sousední Portugalsko, zpočátku se do námořních dálkových plaveb příliš nepouštělo. Důvodem byly opět peníze. Nikdo z bohatých a to ani král. Nechtěl riskovat ztrátu velkého množství peněz do podniku, který nezaručoval nejen zisk, ale ani návratnost vynaložených prostředků. A tak se španělé zpočátku drželi zpátky. Přitom vzpomínali, jak před půl stoletími Jindřich Mořeplavec investoval ohromné částky, které se pak. Nevrátili. Všechno se změnilo při nástupu na trůn Izabely Kastelské. Byla to dáma, kterou nesmírně vzrušovalo dobrodružství. Ale nejen to, uměla si moc dobře spočítat, že by objevy dosud neznámých zemí mohly přinášet do království i veliké zisky. Nejprve váhala, kdy po uši zadlužený jakýsi Janovan jménem Kolumbus Královskému dvoru předložil návrh na objevení Indie západní cestou. Izabela pověřila přeskoumání nejlepší učence, kteří návrh několikrát zavrhli jako neuskutečnitelný nebo dokonce nemožný. Kolumbus byl ale tvrdohlavý a neústupný. A to se královně Izabele Kastilské natolik zalíbilo, že jeho návrh odsouhlasila a cestu zafinancovala. A Kristof Kolumbus mohl vyplout. A my se tedy na jeho osudy podíváme podrobněji. Kristof Kolumbus se narodil s největší pravděpodobností v Janovské republice. Někdy se také říká, že se narodil na Korčule, ale většina historiků se přiklání do k té Janovské republice. Přesné datum jeho narození není známé. Ale nejvíce historiků a badatelů se přikání k datu 31. října 1451, zemřel pak 20. května 1506. Od mládí se živil jako námořník, ale přitom plně studoval vše, co se mu dostalo do rukou o námořnictví. Tehdy se plavil, plavil pouze po Středozemním moři a v roce 1476 se poprvé ocitl v Portugalsku, co by obchodní zástupce významné obchodnické rodiny Centurionů z Janova. Jako obchodní zástupce hodně cestoval. Dostal se například na Island, do portugalských osad v Africe, byl v Anglii a s největší pravděpodobností se dostal i do Guinejského zálivu. Na ostrově Porto Santo, ležícím v Atlantickém oceánu, asi 43 km od Madery kde pro centuriony nakupoval třtinový cukr, se seznámil se svou manželkou Filipínou Moniz de Perestrelo, což byla dcera kapitána ostrova. Měli spolu později syna Diaga. Tento fakt by se mohl zdát vzhledem k objevitelským plavbám Kolumba nepodstatným, ale měl pro něj zásadní význam. Otec jeho řely zemřel a my víme, že býval námořním kapitánem, a v jeho pozůstalosti Kolumbus objevil mnoho námořních map o oceánských cestách a kontinentech. A právě tyto staré mapy jej inspirovaly k tomu, že se začal intenzivně zabývat geografií. Studoval i antické spisy a byl přesvědčen, že země je kulatá. Jeho podněty k pozdější plavbě na východ, ale směrem přes západ, a v tom byl novátorský, se dají rozdělit do tří skupin. Za prvé poznatky z přírody, za druhé autorita spisovatelů a za třetí údaje mořeplavců. Opravdu začal uvažovat již v květnu roku 1476, kdy se dostal do Portugalska. Tam se dostal k mnoha dílům o geografii, včetně milionu Marka Póla. V jeho době již přezvládal názor, že země je skutečně kulatá, a Kolumbus si pořizoval mnoho zkuševních nákresů, ze kterých došel k přesvědčení, že kratší plavba do Indie, která byla zdrojem vysokých příjmů zakoření, povede nikoliv na východ, ale na západ. Navíc se od mnoha námořníků dozvěděl, že Atlantik občas vyplavuje opracované kusy dřeva, zbytky lodí vyrobených z kmenů stromů, takže na jeho druhé straně prostě musela být podle Kolumba nějaká neznámá země. O tom, že téměř 500 let před ním již vikingský cestovatel Life Erickson dorazil k břehům takové pevniny, aniž by ještě měla jméno, Kolumbus samozřejmě nevěděl. Když se pak na Azorách objevili mrtvoli lidí s nápadně širokými obličeji, byl o existenci nového obydleného území na druhé straně Atlantiku již skálo pevně přezvědčen. V roce 1484 předložil své návrhy na cestu do Indie západním směrem portugalskému králi Janu II. Portugalskému, který byl synovcem Jindřicha Mořeplavce. Král dal návrh posoudit svým třem poradcům a ti jej odmítli jako neproveditelný, takže mu sklaplo. Popravdě řečeno, Jan II. Portugalský by možná Kolumbovi v cestě nemránil, kdyby právě v této době Portugalsko intenzivně objevo... neobjevovalo a kolonizovalo Afriku, což bylo pro krále Portugalska mnohem důležitější než kdy s nejistým výsledkem. Když neuspěl v Portugalsku, odcestoval do Španělska a snažil se dostat ke králi. Tam vládl v té době Ferdinand II. Aragonský, ale hlavně jeho žena o které již byla řeč Izabela Kastilská. Dorazil do Lisabonu v roce 1484, někdy se uvádí i rok 1485, ale ke královskému dvoru se mu podařilo dostat až v roce 1486. Jeho návrhem byla nadšena Izabela, Izabela Kastilská, ale král Ferdinand II. byl skeptičtější a proto dal rozsáhlý písemní materiál Kolumba posoudit královské radě, která si ale dávala, jak se patří na čas. Trvalo jí to posouzení až do roku 1488. Kolumbus byl tou dlouhou dobou čekání roztrpčen a proto poslal v roce 1487 svého bratra Bartoloměje do Londýna, aby nabídl jeho návrh králi Jindřichu VII. Tudorovi. Ale nedostal od něj žádnou zprávu. Stalo se ale něco naprosto jiného, co si ho cestou nesouviselo. V roce 1487, to již sloužil ve španělských královských službách, potkal Beatriz Enriquez de Havana, až neskutečně krásnou ženu, která se stala jeho družkou, ale nikdy se s ní neoženil, i když mu v roce 1488 porodila syna Fernanda. A v, téže, v témže roce konečně královská rada rozhadla, ale jeho návrh zamítla. Nejspíše kvůli rozporu jeho výpočtu s tehdy všeobecně uznávanými poznatky. Kolumbus si ale nakonec prosadil, aby se o jeho návrhu jednalo znova, ale mezi tím se snažil dopisem získat peníze na realizaci své cesty od Jana II. portugalského. Marně. Tři další roky se Kolumbus marně snažil pro svůj návrh získat nějakého panovníka, protože náklady na takovou cestu mohl uhradit pouze stát, nikoliv jednotlivec. Pak, to bylo na konci roku 1491, se svěřil se svými starostmi a problémy převorový krášter La Rábida, ten se jmenoval Juan Pérez, a tam při sklence vína prozradil, že půjde se svou žádostí hledat štěstí do Francie. Pérez ale byl ve styku přímo s královnou Izabelou. Pečlivě ji vše vylíčil a královna mu slíbila, že po dobění, dobití Granady poskytne Kolumbovi na výpravu prostředky. Granada, Granada byla španělí dobita 2. ledna 1492 a královna svůj slib splnila. Vše ale mohly zhatit požadavky Kolumba na jeho odměnu. Podle královského dvora byly přemrštěné. Kolumbus totiž chtěl opravdu hodně. Chtěl být jmenován admirálem a místodržitelem všech objevených zemí, povýšen do šlechtického stavu a chtěl, aby mu Královský dvůr zajistil vysokou odměnu a privilegium na další objevné plavby. Královská rada to rezolutně odmítla. Ale díky jeho přátelům, Převorovi a především královně Izabele, nakonec byly některé požadavky Kolumba splněny. To se stalo 17. dubna 1492. Kolumbus poté horečně pracoval. A 3. srpna 1492 vypluli z přístavu Palos de la Frontera tři jeho karavely. Největší loď Santa Maria, které velel kapitán Juan de la Cosa, byla dlouhá 39,1 metrů, Pinta byla menší, byla dlouhá jen 17,8 metrů, a vedelý kapitán Martin Alonso Pinzón. A Nina, měřila 17,1 metrů a vedelý kapitán a bratr kapitána Pinty Vicente Jáně Spinzón. Celá flotila čítala asi 100 mužů. Počátek plavby provázely nehody. Když dorazili lodě na Kanářské ostrovy, přišla bouře. Bylo to pouhé tři dny po vyplutí a u Pinty prasklo kormidlo. Kolumbus ji poslal do opravy na ostrov Gran Canaria, když to ostatní dvě lodi zastavili 12. srpna na La Gomera, kde se zdrželi deset dní. Po opravě kormidla pak 6. září všechny tři lodě opustili poslední známý přístav, tedy ostrov La Gomera, a vydali se na cestu do neznáma na západ. Byla to dlouhá pravda. 8. října se na hladině objevila čerstvá tráva, neklamné znamení, že je poblíž nějaká pevnina. Ale již 10. října vypukli na palubách lodi nepokoje. Námořníci si stěžovali na délku cesty a chtěli lodě obrátit k domovu. Kolumbovi dalo dost práce, aby je přesvědčil k pokračování v plavbě tím, že jim slíbil část zisku u ob z obchodní cesty. Navíc nechal přibýt... <kly> zlatý dukát nastěžen s tím, že bude toho, kdo první objeví neznámou zemi. Lodě pokračovali dále v právě. Hned den poté, tedy 11. října, byla nahledně spatřena větevka šípkové růže, rákos a opracované kusy dřeva. Týžden v 10 hodin večer spatřil sám Kolumbus světlo na jakési pevniny, které se podle jeho vlastních pozdějších slov jakoby třepotalo. To potvrdil i další člen posádky. Dne 12. října ve dvě hodiny po půlnoci ohlásil Rodrigo Strianti z Pinty, že vidí zemi. Stal se tak prvním člověkem z flotily, který uviděl nový svět. Ovšem, Kolumbus si toto prvenství a odměnu 10 tisíc maravedí, což byla tehdejší měna, přiškl sám sobě, neboť se domníval, že on to byl, který první uviděl světlo, a byl totiž prvním a obydlíme náleží jemu. Tomu Rodrigovi Striany dal pouze ten jeden zlatý dukát. A právě tento den, tedy 12. října dopoledne, se flotila vylodila na ostrově Guanahani v dnešních Bahamách, který ovšem Kolumbus pojmenoval San Salvador. Na ostrově po vylodění narazili na domorodce, které sám Kolumbus popsal jako přátelské, dobře stavěné, nahé a beze zbraní pojmenoval je Indiány, protože se domníval, že narazil na indickou pev. Vehementně se od nich snažil dozvědět, kde se nachází zlato, ale nedomluvili se. A tak 12. října, teda 14. října, vyplul na jiný ostrov. Několikrát se na různých ostrovech snažil přistát, ale nepodařilo se mu to. Nenašel vodné místo. A tak dne 28. října doplul na dnešní Kubu. Pokračoval ale dále, a 6. listopadu přistál na dnešním ostrově Haiti, který pojmenoval Hispaniola. Jenomže později, v bouřlivé noci o Vánocích mezi 24. a 25. prosincem, na břehu ostrova stroskotala Santa Maria. Kolumbus byl přijat místním kasikem, tak si říkali místní náčelníci. Tento se jmenoval Kua Kolumbus na tomto místě nechal vystavit pevnost navídat a ponechal v ní 43 lidí jako posádku pevnosti právě z té ztroskotané lodi. Poté, bylo to 12. ledna 1493, flotila, nyní již jen o dvou lodích, opět přistála po průzkumných plavbách na poslední na Hispaniole, a při této zastávce se poprvé posádka setkala s nepřátelským chováním domorodců. Nicméně tentokrát se vše obešlo bez krve prolití. Kolumbus poté odplul zpět do Španělska a sebou vezl i deset indiánů, jak tomu roce pojmenoval, protože se do konce svého života domníval, že připlul do Indie, ale zároveň sebou bral i vzorky různých věcí, například bavlnu nebo agáve, kterými chtěl dokázat bohatství objevených krajů ovšem nevezl to, co očekával nejen on a posádky, ale i královský dvůr. Nevezl zlato. Poté 15. března 1493 přistál ve Španělsku v přístavu Palos. I hned odjel do Barcelony, kde tehdy sídl královský dvůr a byl s nadšením přijat. Veškerá šlechta se předháněla v projevech přízně, ale i prostý lid v něm viděl hrdinu byl nejen on, ale i dva jeho bratři Bartoloměj a Diego povýšení do šlechtického stavu a krátce na to začal organizovat svou druhou výpravu. Ta měla být mnohem větší. Během pěti měsíců bylo připraveno sedmnáct plavidel. Na nich se chystalo nalodit přes tisíc mužů. Účastníky byli i kněží, kteří měli obrátit domorodce na křesťanství, ale i stavitelé, kteří měli zakládat nové osady a přístavy. Kolumbus přitom zakázal všem účastníkům výpravy vést si sebou vlastní zboží za účelem obchodu. Všem měl v rukou on jako místokrál. Druhá výprava vyrazila 25. září 1493 z Kádizu a 3. listopadu přistála u Ostrofa, který Kolumbus pojmenoval Dominika. Místo však nebylo vhodné jako přístav. A tak pokračovala výprava dále na další ostrovy. Na jednom z nich, pojmenoval jej Kvadeliub, se na vlastní oči přesvědčil o kanibalismu karibů, tedy místních domorodců. Cesta pokračovala objevováním dalších ostrovů. Až 28. listopadu přistála na místě, kde rok předtím stroskotala Santa Maria. Z původní pevnosti navidat našel jenom prázdné trosky. Naštívil svého známého kasika z první výpravy Kuakanariho, a ten mu pověděl, že některý lidé, a my víme, že jich tam ponechal Kolumbus asi 40, přesně 42, zemřeli následkem nemocí. Někteří pobyli podaní sousedního kasika. Kolumbus nechal vybudovat novou osadu, či spíše pevnost, kterou nazvala La Isabella na počest kastilské královny. Mezitím stále tvrdošíně hledal naleziště zlata. Vyslal do nitra ostrova dvě skupiny, a od nich dostal zprávu o bohatých nalezištích tohoto kovu. Něco bylo vytěženo a odesláno do Španělska jako vzorek. Celkem poslal zpátky 12 lodí se vzorky zlata, ovoce a dalších plodin, mezi jinými tež tabáku, který viděl kouřit u domorodců. Ponechal byla Izabele opět silnou posádku, vedenou pětičeným výborem, v jeho čele stál Kolumbův bratr Diego, a sám se na třech karavelách vydal proskoumávat další ostrovy. Dorazil na dnešní Kubu a po několika dnech dospěl na Jamajku. Ale žádné zlato tam nenašel. Pravil se tedy dále, ale naleziště zlata nikde na těchto ostrovech nenašel. A tak se 29. září roku 1494 vrátil zpět do Izabely. <kly> Zjistil, že po dobu jeho nepřítomnosti se rapidně zhoršily vztahy Španělů s domorodci. Našel v Izabele také bratra Bartoloměje, se kterým se sedm let neviděl, a udělil mu titul guvernéra Indie. Ten mezi tím připlul na jedné z dalších lodí. Pak zjišťoval příčiny rozkolu a zjistil, že si Španělé chtěli z domorodců udělat otroky, což se jim pochopitelně pranic nelíbilo. Jenomže, když chtěl zjednat nápravu, Vzbouřila se mu posádka, která domorodce považovala většinově za lidi menší hodnoty, vhodné pouze na práci jako otroci. Spoura o vojáku byla natolik vážná, že dokonce hrozilo napadení samotného Kolumba. A proto voják mu musel ustoupit. Nechal několik domorodých vůdců spoury proti Španělům popravit, aby vzbudil strach u domorodců a mnoho dalších spoutal a poslali jako otroky do Španělska. Tím si ale zadělal na veliké problém. Počátkem roku 1495 Indiáni povstali a bylo jich hodně. Kolumbus jejich povstání krvavě potlačil i za pomocí lodní dělostřelby. Obnovil tím sice autoritu Španělů na ostrově, ale zasel do duší indiánů hlubokou nenávist vůči bělochům. Roku 1496 v březnu ponechal Izabelu pod velením bratra Bartoloměje a odplul z Hispanioli do Kádizu, kam dorazil 11. června. Tentokrát jej ale nečekalo, bouřlivé přivítání. V době jeho nepřítomnosti opadla počáteční euforie z jeho objevu a začala převládat skupina jeho protivníků. Ale hlavně Námořníci, kteří samozřejmě na objevených ostrovech hojně obcovali s místními ženami, zanesli do Španělska novou strašlivou pohlavní nemoc. Po několika letech byla nazvaná jako syfilis a dávali vinu za její zanešení do Španělska právě Kolumbovi. Královské rodině se ale zalíbilo především přivezené zlato a proto Kolumbovi poskytla prostředky, na osm karavel ke třetí výpravě do Nové země. V lednu 1498 poslal dvě napřed a sám se šesti zbývajícími karamelami a dvěma sty mužů na palubě vyplul 30. května 1498 směrem na Kanáry, kde loďstvo opět rozdělil. Tři karavely měly plout k Hispaniole za kolomovým bratrem Bartolomějem, který tam mezi tím založil město Santo Domingo, a sám Kolumbus se třemi karavelami vyplul nejdříve na Kapverdy, pak se vydal na severozápad, aby později stočil loď na západ. Pak, bylo to 31. července, objevil ostrov, který pojmenoval Trinidad a odtud on sám i posádka uviděl opravdovou pevninu. Byl to výběžek dnešní Venezuely. Nejprve si myslel, že je to také ostrov. Ale když tam 15. srpna přistál a vědy, poslal zvědy na nedalekou horu, poznamenal do svého denníku, že je přesvědčen, že je to pevnina. Měl pravdu. Kdo to tak poprvé, co noha Španěla vstoupila na americkou pevninu? Byla to sice Jižní Amerika, ale americká pevnina to byla. Pak se teprve rozhodl se vydat za svým bratrem a cestou objevil a pojmenoval další ostrov Margaritu. Jenomže na Hispaniole se mezi tím děli věci. Francisco Roldán, nejvyšší soudce v Izabele, zahájil v proti vládě Bartolomě Kolumba, ke které se přidala většina osadníků. Když tam Kolumbus dorazil a zjistil situaci, viděl, že se musí s Roldánem nějak dohodnout, protože tvrdostí by nic nepořídil, jeho příznivců byla menšina. A to věděl i Roldán. A tak si kladl vysoké podmínky a Kolumbovi nezbylo, než je přijmout. přijmout. Roldán okamžitě začal rozšiřovat své pravomoce. Například vyházel Kolumbem jmenované úředníky a dosadil tam své příznivce a začal jim rozdělovat půdu, přitom samozřejmě příznivci Kolumba a jeho brata nedostali nic. Vysal ještě před odjezdem Kolumba do Španělska karavelu. Před příjezdem Kolumba do Španělska vysal karavelu s poselstvím pro krále, ve kterém si stěžoval, že kolumbu se snaží obchodu, obchodem s otroky nahradit slíbené zlato, které nemá, a pokud nějaké získal, takže si je prý pro sebe. Byla to lež. Kolumbus si žádné zlato nenechal, protože žádné nenašel. Jako odpověď přistály 23. srpna roku 1500 v Santo Domingu dvě karavely, které na palubě vezly mimo jiné i člověka jménem Francisco de la Bobadila. Kam se na něj hrabal Roldán? Bobadila prohlašoval, že byl od kastilských králů pověřen úřadem dočasného souce a guvernéra ostrova Hispaniola a i hned zatkl všechny tři bratry Kolumby. A nechal je poslat do Španělska jako vězně. Lotě tam přivezla koncem listopadu. I hned byli převezeni do Granady, kde právě sídlil, sídlili královská rodina a dvůr, a všechny král propustil s omluvou, že s Bobadilovou tvrdostí královský pár nemá nic společného. Ovšem nikdy královský pár neprohlásil, že si bobadilo úřady a své funkce vymyslel takže jej opravdu asi královský pár do těchto funkcí jmenoval. Naopak královský pár zafinancoval i Kolumbovou čtvrtou výpravu do Nové země, ovšem už s podmínkou, že nepřistane na Hispaniol. Vyplul 9. května 1524 karavelami a 140 muži na polubě, mezi nimiž byl i jeho bratr Bartoloměj a syn Fernando. Dne 15. června pak lodě dopluli do Nového světa, jak víme, nesměl přistát na hisponiole, A tak se vydal na jihozápad až doplul k dnešnímu Hondurasu. Tam jej přivítali muži plující ve veliké Kánoji a ti Kolumbovi připadali mnohem inteligentnější než domorodci, které do posud znal. Možná toto mínění bylo oblivněno tím, že mu tito domorodci na požádání dali zlato, které jim v podstatě nebylo na nic pak vyrazil opět na jich a dostal se v září do dnešní Kostariky. A pak půl dále směrem k Panamě. Množství zlata, které při zastávkách od domorodců získával, bylo o mnoho větší než na různých ostrovech. Ale nebyli všichni domorodci v dnešní Latinské Americe přívětiví. Například na území dnešní pananské provincie Veragru, Veraguas, chtěl založit kolonii, ale domorodci Španěli tvrdě vyhnali. Mezitím se při bouřích potopily dvě karavely a přeživší námořníci byli rozmístěni na posledních dvou karavelách. S nimi pak 23. června 1503 doplul na Jamajku. Jenže i zbývající dvě karavely již byly v tak bídném stavu, že s nimi nebylo možné již vyplout. Co teď? Jeden muž posádky, jmenoval se Diego Mendez, se nabídl, že na domorodé kánoji dopluje na Hispaniolu a pošle pro posádku záchranou loď. Mendezovi se tento nebezpečný záměr podařilo uskutečnit a opravdu na Hispaniolu doplul. Záchraná loď vyplula, jenomže pro Kolumba a jeho mužstvo doplula až v červnu 1504. Mezitím se proti němu zbouřilo mnoho jeho vlastních lidí a indiáni se po osmi měsících také rozhodli, že se o Španěli již nebudou starat a živit je, což do té doby ochotně dělali. Viděli totiž, že Kolumbus, kterého považovali za velikého náčelníka, náhle ztrácí respekt i u vlastních lidí. A tak se o Španěli přestali zajímat. Jejich respekt a lojalitu si Kolumbus později získal tím, že jim předpověděl zatmění měsíce a datum určil přesně. A domorodci se opět domnívali, že je to skutečně mák a začali Španělům opět nosit potravu. Čerunu se všichni Španělé, tedy ti, co přežili, nalodili na záchrannou loď a 13. srpna dorazili do přístavu Santo Domingo a v listopadu 1504 se Kolumbus vrátil ze své poslední výpravy zpět do Španělska. Závěr života neměl příliš radostný. Od královského páru, především od královny Izabely Kastilské, měl slíbenou celou řadu titulů a s nimi spojené státní penze. Jenomže 26. listopadu 1504, tedy velmi krátce po Kolumbově příjezdu do Španělska, královna Izabela zemřela a náhle měl po dědičných titulek a hlavně po penězích. Byl mu uznán pouze titul admirál. To i pro jeho dědice. Ale ostatní tituly, které mu byly ponechány, platily pouze pro něho. Usadil se nakonec ve Valadolidu, kde 20. května 1506 ve věku 54 let zemřel. Byl pochován ve Valadolidu, ale v dubnu 1509 Tedy o tři roky později byly vyzvednuty jeho ostatky a uloženy v kášteře v Sevilie. Ale ani tam nedospěl ke klidu. V roce 1524 byly ostatky Kolumba opět vyzvednuty a převezeny do katedrály v Santo Domingu na Hispaniole. Ale když v roce 1795, kdy Hispaniolu obsadili Francouzi, byly ostatky. Opět přemístěny do Havany na Kubě. Ani tam však nespočinuli v klidu. V důsledku začínající španělsko-americké války byly kolumbovy ostatky opět v roce 1892 ke 400-letému výročí jeho objevu opět vyzdviženy a opět převezeny zpět do Sevilie. Někteří baratelé tvrdili, že v Sevilii nejsou pravé ostatky Kolumba, že byly vyměněny a ty pravé, že jsou stále na Hispaniole. Ale nejmodernější výzkumy DNA ukázaly, že kosti v Sevilě jsou opravdu Kolumbovi. Ale je docela možné, že se některé nacházejí i jinde, neboť kostra Kolumba není zdaleka celá. A jen na závěr povídání o Kolumbovi. Jeho syn Diego, hlavní Kolumbus dědic, jako dědičný arminál, zemřel v roku 1526 a jeho vnuk, tedy Kolumbův vnuk, také Diego, zemřel bezdětný v roce 1578 a tím vymřelo Kolumbovo mužské legitimní potomstvo. A poslední poznámka k výročí Kolumbovy plavby už pětisetletému byly v roce 1992 právě k tomuto pětisetletému výročí uspořádány v Barceloně olympijské hry jejich ceremoniály, jak otvírací, tak i závěreční, se nesly právě v duchu Kolumbova objevu nové země. Hned po první plavbě Kristofa Kolumba ve španělských barvách to nesli velice špatně Portugalci. Kolumbus totiž až do konce svého života věřil, že doplu do Indie. Proto také pojmenovala to, už jsem říkal, domorce Indiány a platí to dodnes. A také to prohlašoval a Portugalci se obávali, že si uzurpuje právo na výnosný obchod s dovozem z Indie pouze Španělsko. Proto rychle zorganizovali plavbu kolem Afriky, aby našli jinou vlastní cestu do této obchodu zaslíbené země, teda do Indie. Výprava se uskutečnila v letech 1497 a 1499 a v jejím čele stál kapitán Vasco de Gama. Jenomže ještě před touto cestou, bylo to v roce 1494, se Španělé a Portugalci dohodli na rozdělení sfér vlivu. Bylo to takzvanou Tordesilaskou smlouvou, která stanovila přesně vymezenou hranici pro oba státy. Nově objevená území na východ od této hranice měla patřit Portugalsku, západní pak Španělsku. O několik let později byla stanovena východní hranice na 134. stupni východní délky, čímž byla fakticky celá země, míněno zeměkoule, rozdělena na dvě poloviny, španělskou a portugalskou. A teď se vrátím k osobnosti Vasco de Gami. Byl jedním z nejvýznamnějších portugalských mořeplavců a objevitelů. A od roku 1519 byl povýšen na hraběte právě za své objevy byl vůbec prvním Evropanem, který se dostal po moři až do Indie. To bylo v roce 1498. Při své první plavbě dosáhl v součtu vzdáleností vůbec nejdelší za oceánské plavby v tehdejších lidských dějinách. Svými třemi plavbami do Indie položil základy pozdější portugalské koloniální říše a fakticky to byl on, kdo zahájil novou fázi globalizace a kolonialismu. Byl třetím dítětem benkovského šlechtice, který působil jako guvernér přístavního města Sines na jihu Portugalska. O jeho mládí se nezachovaly téměř žádné zprávy. Ví se jen, že kolem roku 1480 vstoupil po vzoru svého otce do řádu svatého Jakuba od Meče, Jehož velmistrem byl od roku 1481 sám portugalský král Jan III. A jelikož žil Vasco de Gama v přístavním městě, lze předpokládat, že jej moře uchvátilo. Ale, jak říká, o jeho, říkám, o jeho mládí nejsou žádné informace. V té době, koncem 15. století, po pádu Konstantinopole, který dobili muslimové Osmani, byl prakticky obchod s cizokraným zbožím monopolizován právě Arabia Turky, lépe řečeno jejich panovníky, což se evropským vládcům pranic nelíbilo. Jedním z těch nespokojených králů byl i portugalský král Manuel I. Ten se rozhodl získat přístup do Ázie obeplutím Afriky a touto objevitelskou plavbou byl pověřen právě Vasco de Gama. Kralovská pokladna mu zakoupila a vybavila čtyři lodě. Dvě silné expediční o výtlaku 100 až 200 tun, malou a rychlou karabelu a velkou, ale pomalejší zásobovací loď. S nimi vyplul Vasco de Gama 8. července 1497 na svou první velkou objevitelskou plavbu. Sám vedl expediční lodi Sao Gabriel, na druhé expediční lodi byl velitelem jeho bratr Paulo de Gama. Posádku tvořilo asi 170 mužů, ale domů se jich vlátila sotva třetina. Ostatní při cestě zahynuli. Známou cestou, již známou cestou, obopluli mi z dobré naději, naděje a pokračovali podél pobřeží. Při jedné ze zápsobovacích zastávek nutně potřebovali doplnit vodu, byl Vasko de Gama zraněn ho tento ty oštěpem, ale nějak vážně. Pluli dál a v Moselském zálivu byla zásobovací roč potravinami již celá prázdná. A proto ji nechal Vasco de Gama spálit a posádku rozdělil do ostatních lodí. Dnes 17. prosince se dostali k ústí řeky Rio de do Infante, kde se to jmenuje Velká rybí řeka, odkud se musel tehdy kdysi vrátit Bartolomeo Dias při svém pokusu doplout o Indie v roce 1487 a jak jsem o tom již hovořil. Při několika nutných zastávkách na východoafrickém pobřeží se stále častěji dostávali Portugalci do bytek z domorodci, až nakonec dopluli do Malindy. To je dnešní kenské přístavní město, kde doplnili zásoby, ale hlavně. Vasco de Gama tam získal pro další plavbu velmi zkušeného lodivoda, prosulého arabského mořeplavce a navigátora Ahmada ibn Majida. Především s jeho pomocí dosáhl 20. května 1498 indického subkontinentu u města Kožikót. Tam jedna s místním vládcem a odvážel si příslip vzájemného obchodu. Nakoupili vzorky toho, s čím by mohli obchodovat a vydali se zpět. Tři měsíce trvalo, po velkých strastech a nepřízní počasí, než do půli 7. ledna 1499 k pobřeží Afriky. Po cestě muži umírali na kurděje, protože tehdy ještě námořníci nevěděli, jak se jim bránit. Z posádky zbylo na každé lodi jenom sedm či osm zdravých mužů. Proto nechal de Gama opět jednu loď spálit a muže rozdělil do posledních dvou lodí. Když dospěli do Atlantického oceánu, postihla je obrovská bouře, a lodě se navzájem ztratili. Jedna z nich pak doplula do Portugalska 10. července 1499, ale Vasco de Gama plul i se svým nemocným bratrem přes Kaperské ostrovy, kde prováděl mapování. Pak se teprve vracel domů, ale když dosáhl Azor, jeho bratr Paulo zemřel. Vasco de Gama se domů vrátil až začátkem září roku 1499. V roku 1502 uskutečnil Vasco de Gama, to již jako admirál, druhou výpravu do Indie, jenomže to už velel deseti lodím. Jeho úlohou bylo dosažení a udržení hegemonie v Arabském moři a na pobřeží Indie. Ukázalo se, jak byl prozíravý, když si prosadil, aby většina jeho lodí byla válečných. V Arabském moři je totiž přepadla silná flotila arabských lodí a Vaskode Gama je s nimi musel svést regulérní námořní bitvu a vyhráli. Po dosažení Indie se ale situace změnila. Například v Kananore musel svést pozemní bitvu s místním obyvatelstvem, které odmítlo uznat portugalskou nadvládu a podobně tomu bylo i na dalších místech na pobřeží Indie. Někde musel bojovat, jinde uznali místní jich nadvládu dobrovolně, takže výsledkem bylo založení několika obchodních středisek, čímž položil základ pro vytvoření budoucí portugalské Indie. Poté se z této velmi úspěšné plavby vrátil. V roku 1524 vyplul Vasco de Gama na svou třetí a poslední cestu do Indie, tentokrát již jako jmenovaný místokrál Indie pro všechna území, kde mělo Portugalsko nadvládu. Jeho pobyt trval čtyři měsíce. Pak onemocněl v kóčinu malárií a 24. prosince 1524 na tuto nemoc zemřel. Dodnes patří Vasco de Gama v zebříčku portugalských celebrit na desáté místo největších portugalských osobností historie. Tak, Jak jsem říkal, že v tomto období mezi sebou soupeři o nadvládu nad oceány Portugalsko se Španělskem, tak se nyní podívám, jak na Vasku de Gama reagovali právě Španělé. Nejdříve zmínkají o další zemi, o Itálii. V roce 1497 dorazil italský mořeplavec Giovanni Caboto k břehům severoamerického kontinentu. Skutečného kontinentu severoamerického, ne jenom poblíž jako Kolumbus. Pak v roce 1500 objevil Španěl Vicente Jáně z Brazílii, k níž také dorazil, ale o tři měsíce později Portugalec Pedro Álvarez Cabral. A tady se dostala ke slovu ona smlouva mezi Portugalskem a Španělskem, když podle této smlouvy patřilo území dnešní Brazílie právě Portugalcům. Takže Španěl, i když byl první, musel platnost smlouvy uznat, odjet a tak Brazílii dlouho okupovali právě Portugalci. A právě proto se v Brazílii mluví portugalsky, zatímco na ostatním území Jižní Ameriky španělsky. A to je přesně následek oné smlouvy. Tudíž Cabral prohlásil území dnešní Brazílie za portugalský majetek. Dále byla zkoumána americká pevnina. Florentian Amerigo Vespucci první poznal, že nejde o Indii, ale o zcela nový kontinent a zmapoval jeho značnou část. Nakonec byl po něm nový kontinent pojmenován Amerikou. Amerigo, bez se samozřejmě dostanu. A jdeme dále. V roce 1513 přešel Španěl Vasco Núñez de Balboa panamskou šíji a jako první Evropa spatřil Tichý oceán, který ovšem nazval Jižním mořem. V roku 1515 objevili Portugalci Moluky, což je ostrovy v Indonésii a nachází se východně od Celebesu a západně od Nové Gvineji. Ty však byly tak daleko, že inspirovali Fernanda Magellana nebo Fernao Magalieše k myšlence, zdali by to k ním nebylo blíž západní cestou. Zkusil to v letech 1519 až 1522, ale při této cestě na Filipínách zahynul. Výpravu dokončila pouze loď Victoria pod vedením Juana Sebastiana del Cano a stala se tak první lodí, která vykonala plavbu kolem světa. Ještě se k tomu samozřejmě vrátím podrobněji. Fernao Magalie si to každopádně zaslouží. Jenomže, vážení přátelé, to bude opět až za týden, v neděli ve stejnou dobu. A já se budu těšit, že tento nový cyklus, jehož druhou část jste si nyní vyslechli, tak se vám bude stejně líbit, aspoň podle vašich ohlasů. Jako ten cyklus předešlý. Tento cyklus námořní obyly a mořeplavci nebude tak dlouhý, jako byl ten minulý, ale protože těch mořeplavců, jak jsem zjistil, skvělých mořeplavců byla strašlivá spousta, tak to také nebude nic krátkého. Takže to bylo pro dnešek. Ode mne ze studia beta všechno a já se budu těšit zítra od 19 hodin na pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Do té doby přeji všechno dobré, krásný letní podvečer a krásnou, klidnou, dobrou noc.